Čauky mouky na zdraví lidi, zdraví vás i na den a vítám vás u dalšího dílu ze seriálu Moje komické příhody, díl 44. Jak jsem skončila se sáňkama v rybníce. No, zase abyste si nemysleli, že jsem spadla do rybníka s vodou, no to samozřejmě ne. To totiž ještě byly ty doby, kdy byl sníh a ne, že to zase napadlo a rostalo a bylo takzvaně po ptákách. To ne. Odehrálo se to v roce 2006, před 16 lety. Jak tak víceméně skoro, protože mi byl 3 roky, no tak. A prostě nevím, koho to tenkrát napadlo, prostě jsem sáňkovala s celou rodinou, prostě jak zrodičela, taky s prarodičema za barákem, no a prej, to sjedeš dolů, prej, to se dole zastavíš, nevím, koho to zase tenkrát napadlo. No a tak jako jedu a tam byl zamrzlý rybník, teda zatím takový prostě potůček, no. A najednou hubzo, jsem v potoce, no. Ale jak pak z toho vylíst, to byla vůbu, a pak prešárko, žiješ. No, takový, jsem v potoce, jako bych to neříkala. I když nevím, tak to říkám teďko, jak bych to řekla teďko, ale nevím, jak jsem to mohla říct jako 3 leté dítě. I když, taková odbočka, já už někdy jako dítě dost chytře přemýšlela. Takový, prej, neboj se, to se nemusí vás říct pejskoj, to jsem měla říct spolování svých rodičů, nějaký pitomej hražce. A já v duchu, prej, co byla pejskoj, nemáš nějaký pejsek u zadku, dítě to hračka, nemá z toho rozum. Ať se hlavně, že to uslyšíte byť o to tude. Takže už v raném věku jsem takhle přemýšlela. Tak jsem se nějak s pomocí vyhrabala, klouzalo to jako prase, teda to nebudu kecat. Vyhrabala a myslela, že tam zůstanu. No to by nebylo moc dobrý, protože až by to dostálo a byla by tu třeba plácu nějaká řeka, tak takový pamáze, že by mě to botálo někam do háje. A aby tu ta komická příhoda neskončila zase ještě rychle, tak tu máme ještě jednu suvku, jak to jednou dopadlo zase s bobama. To byl nějaký úplně bobistý blbý série. A tu jsme zase ve třetí třídě, tentokrát před 10 lety. V roce 2012. Prostě jsme tam zase s základkou někde u tělocvičny jezdili na takovém hrbolku. No. A prej, můžete z vedvojících a blablabla, tyhle si keci, no, známe to. A někdo se nabít jeden z těch normálních lidí. Že prostě, že já bych teda s tebou jel a já povídám. Já bych ti to moc nedoporučoval, tu ty boby fakt jako, co se vyflákáme. No, tak či onak stalo se. Zvedovatý hrbolek nadskočil toho, my jsme se obrátili rázem, pekáčem nahoru a pak no, já jsem ti to hned říkal. Takže říkám, já prostě najdu lapálie všude, ať už je to co chce. Dělo se mi hodně a nejspíš se mi do smrti ještě bude dít hodně. Jo, jak asi umřu, tím, že smíchy spadnu z houpacího křesla, nebo něco prostě, určitě nějaká lapálie to bude. A pak, no, aspoň se ještě začala před smrtí zasmát. Jo, tak proto se směl vody, by to se mnou náhodou šlelo už hned za pár sekund, takový. Kontrolu, aby mi se někdo nalez, tak aby se zase nedivili. Když už jdem očima doprava, tak je to tajemné, když doleva kontrolují situaci. Takže stejně se určitě ještě nějaký díly najdou. A to by bylo tak všechno, takže nazdarujeme se příště.